pochopitelně teď vítám moderátora dnešního večera Libora Boučka. Libore, dobrý večer i tobě. Dobrý večer diváčkám i divákům, i tobě, Ivo. Jak moc složité bylo dát to celé dnes dokupy a hlavně ty jako autor scénáře si napsal už tisíce scénářů. Bylo to tentokrát těžší? Je to těžší, protože ve srovnání s tím, co člověk dělá běžně, tak tady se dotýká témata, dotýká se oblasti, kde jde o lidský životy. A já jsem na to, jak jsem to psal, večer sám doma víceméně, nebo rodina spala, moje žena s Albertem, a najednou si člověk uvědomuje, co se reálně děje, ještě silnic a silnic. Takže já si myslím, že tohle je večer, kdy ta pomoc je samozřejmá a jedeme v tom všichni úplně stejně. A říkám, těžší večer vlastně jsem nezažil. Tak Libore, my už asi nemáme na co tě čekat, my už se vrhneme do koncertu, který jste tak velmi krásně, šikovně a pečlivě přichystali. Já bych možná na úvod řekla takový hezký citát. Zlu někdy stačí k vítězství to, že dobří lidé sedí se založenýma rukama. Tak my bychom chtěli moc bychom si přáli, abyste dnešní večer chápali jako možnost pomoct. A ten večer začíná skutečně právě teď, protože po levici Ivy Kubelkové už je přichystána skupina Jelen, takže nikam nepřepínejte, začínáme právě teď. Chcete nové bydlení, osobní štěstí nebo novou profesi? Poradíme, jak na to. Už zítra 10 kroků ke změně v časopise On. A lhát, že není snadný. Někdy prostě musíš pít, dokud nezapomeneš. A rána jsou tu chladný. Snídáš se mnou a víš, že tohle neopravíš. Zůstaň ještě jednu noc, přece nechci zas tak moc. Máš to stejně jak já a venku snáší se tma. Já vím, že tahle láska, slzy a milování nám končí zasvítání. A pořád křídla lámem si dál, jak slepí ptáci. A vítr dávnej strach neodbál. A tak tě ztrácím. Zůstaň ještě jednu noc, přece nechci zas tak moc. Máš to stejně jak já a venku snáší se tma. Já vím, že tahle láska, slzy a milování nám končí zasvítání. Zůstaň ještě jednu noc, nechci zas tak moc, máš to stejně jak já a venku snáší se tma. Já vím, že tahle láska, slzy a milování nám končí zasvítání. Dobrý večer vám všem, divačkám a divákům televize Prima. Hlásíme se
živě z Fora Karlín. Přiznám se, že je daleko snazší začínat jakýkoliv zábavný pořad či gala večer, kde se hodnotí ženská krása nebo se hodnotí ti nejlepší z lidských oborů. Ale na druhou stranu musím říct, že být zde dnes a provádět tím večerem je absolutně nejpřirozenější. Dnes ráno jsme už po 11. s růzou, obavami a nebývalým pohnutím sledovali dění na Ukrajině. 11. den máme možnost nekompromisním a drsném přímém přenosu sledovat něco, co jsme si přestali připouštět, něco, co pravděpodobně zůstalo už jen v myšlenkách našich babiček a dědečků, po případě rodičů. Něco, co nemá žádný pozitivní přívlastek a přináší pouze oběti. Tím něčím bohužel myslím válku. Válku, která se shodou okolností odehrává 400 kilometrů od hranic naší země. Válku, kde jsou mezi obětmi naši bratři, Slované a Slovanky. Válku, kde mezi obětmi jsou maminky s dětmi. Válku, kterou mysl odmítá akceptovat, ale nic jiného jí nezbývá. Těch 11 dnů nás všechny po celém světě spojuje hned několik emocí. Na straně jedné je to určitě obava a navíc schopnost vytvářet ty nejšilenější scénáře věcí příštích. Ale daleko podstatnější je ta druhá rovina emocí, a to je obrovský soucit a solidarita, která je neuvěřitelným způsobem vidět na území Česka. Směrem k těm, kteří to potřebují, už odcestovala více než 1 miliarda korun. A je jasné, že soucit a solidaritu budeme projevovat i v těch následujících dnech. Ta jednota, která ruku v ruce se soucitem a solidaritou jde, přináší také velmi podstatnou vlastnost, a to je národní hrdost. A myslím si, že právě tahle vlastnost je nyní úplně nejvíc potřeba. Myšlenka dnešního koncertu, jestli si to dobře pamatuji, vznikla minulou sobotu. Bylo to dílo okamžiku, dílo skutečně několika minut. Potom, co jsme si řekli, že je třeba jakýmkoliv způsobem pomoci, tak následoval telefonát, který trval méně než 3 minuty, sem do Fora Karlín. Já si dokonce myslím, že to jejich ano přišlo už v první minutě toho hovoru. Brány se otevřely a zbývalo sehnat interprety. A musím říct, že ve 99% případů, v případě, kdy někdy tomu třeba zamezovalo to, že jsou lidé mimo republiku, tak všichni řekli ano. A říkali, že ano, že je třeba poděkovat vám všem, co podporujete ty, kteří jsou v nouzi, a co podporujete především ty nejzranitelnější. Protože dnešní večer je určen ukrajinským dětem. Prostřednictvím Českého červeného kříže je naším cílem vybrat co největší částku, která bude pomáhat na Ukrajině a především v ukrajinských nemocnicích. Jakým způsobem to můžete udělat? Máte víceméně dva. Ten jeden je poslat svoje peníze rovnou přes QR kód, který vidíte, ten vás zavede do vašeho mobilního bankovnictví a pak už je ta částka čistě a jednoduše na vás a věřte, že neexistuje ani příliš malá, ani příliš velká částka. Pak můžete pochopitelně odesílat DMSku, a to ve tvaru DMS mezera CCK mezera, a pak volíte částku, jestli 30, 60 nebo 90 korun. Následně tu DMSku odešlete na jednoduché číslo 8 a 4 7. Ta iniciativa Pomoc dětem Ukrajiny odstartovala před několika dny a myslím si, že obrovským důkazem toho, jak solidární Česko je fakt, že za těch pár dní už se na tom kontě sešlo víc než 1,5 milionu korun. Takže dnes večer nezačínáme na nule, víc než 1,5 milionu korun během několika dní, a to není vše. Kromě toho, že mediální skupina Prima iniciovala ten dnešní večer, tak zároveň i ona se připojuje k té částce. A nyní mohu slavnostně oznámit, že skutečně mediální skupina Prima věnuje další 1 milion korun. A to si myslím, že zaslouží váš potlesk. A co si pamatuji, večery, které vždy prospívaly dobré věci, tak takovýhle start neměl žádný večer. I když samozřejmě na druhé linii přichází ta myšlenka, kéž bychom se takhle nemuseli scházet, ale je skvělé vidět, že ta solidarita nemizí. Já zdravím nejen divačky a diváky, ale zdravím také posluchače sítě Rádia KIS a zdravím v neposlední řadě také ty z vás, kteří nás sledují prostřednictvím facebookového profilu alza.cz. Co potřebujeme? Zaznělo to před chvílí v Showtimeu. Úplně nejvíc optimismus. A vlastně v té škále hitu české pop music neexistuje přímočarejší hit než ten, který právě teď přijde. Dámy a pánové, v doprovodu Maxi Bandu Jana Maxiána přivítejte Olgu Lounovou. Krásný večer, krásný večer.
A já bych chtěla pozdravit tady ukrajinskou rodinu, která už je v bezpečí. Ahoj Dášenko, malou čtyřletou holčičku a jejich maminku a další ostatní. A samozřejmě se budu těšit, že se budou mít všichni takhle dobře. Prosím vás, ubytujte je, pokud můžete, protože fakt to nejbližší, že jim ukážete, jak to tady vypadá a chodí, to je to nejdůležitější. No a teď už ten optimista. Dneska ráno nechce se mi vlastně ani trochu stávat. Oči mám zalepený plný ospalků. Včera chvíli popolední přišla zhora prvá zpráva. Hučí mi v hlavě z toho, jak skládám tu mozaiku. Počítám, kolik vete přede mnou a kolik za mnou. Co zbytečného řeklo se, neřeklo se. Po těžký kocovině nechám svoji hlavu schladnout. Jistý je, že se země i bez země točí po ose. A jedem! Co na tom, jaký je plán, kolik let ještě tu mám, co na tom, moč tu běží, vždyť na tom nezáleží. Co na tom, jaký je plán, kolik let ještě tu mám, co na tom, co se chystá, jsem věčnej optimista, ukrajinský optimista. Možná mají tam nahoře se mnou trochu jiný plán, že prej jsme tady z nějakýho důvodu. Tak svatej Volodomire, ještě nezavírej brány. I s utrženým uchem budu chodit pro vodu a pro Ukrajinu. Co na tom, jaký je plán, kolik let ještě tu mám, co na tom, moč tu běží, vždyť na tom nezáleží. Co na tom, jaký je plán, kolik let ještě tu mám, co na tom, co se chystá, jsem věčnej. Květiny a tradiční trikolora pro Olgu Lounovou. Přiznám se k jednomu takovému osobnímu příběhu. Tohle pondělí moje žena s ročním synem Albertem letěla z cesty sem do Prahy a vy, co jste někdy cestovali s dětmi, víte, že to nemusí být úplně jednoduchá úloha. A přišly mi dvě zprávy při tom odletu. Ta jedna byla, nesmírně mi pomohl otec pěti dětí, bez něj bych nenastoupila. A ta druhá zpráva říkala, dal mi jednu radu. Táta má dodávat pravidla a máma lásku. A fakt, když budeš mít možnost, tak mu poděkuj. A já jsem si říkal, kdy toho člověka potkám. A je to neuvěřitelný a myslím si, že i tenhle příběh dokazuje, v jak výjimečném období žijeme, že tomu muži můžu poděkovat právě teď. Dámy a pánové, pan Radomír Lapčík. Dobrý večer. Tak tedy děkuju. Děkuju moc krát za projevení obrovského srdce. Radomír Lapčík je zakladatelem Trinity Bank a rozhodla se i tahle společnost a především otec pěti dětí ten dnešní večer podpořit. Proč je ta podpora podstatná? Jaká je ta inspirace pro diváky? Tak založil jsem Trinity Bank, aby svět byl lepší. A právě dneska je potřeba pomáhat nejvíc v životě. Chci poděkovat všem Čechům, protože jste nejlepší na světě. Vždycky, když je nějaký malér, Češi jako první přijdou, pomůžou, pošlou prostředky. Takže v tom jste úžasní. Chci vám všem moc poděkovat. A navíc se děje něco, co se nikdy v historii nestalo. Otvíráte své domovy a pro matky s dětma, které někde v mrazu na hranicích hledají, kde budou, tak jim otvíráte své domovy. Moc vám za to děkuji, že ze srdce vítáte. Jak co by biznismen a především táta vnímáte ty informace, které kontinuálně 11. den z Ukrajiny přichází? Tak zprávy jsou strašné. Okupanti díky své převaze stále postupují a Ukrajinci se statečně brání. Chtěl bych poprosit pana premiéra, vládu, udělejte to, co nikdy v životě. Teď se rozhoduje. Udělejte to dneska, tento týden. Pomožte statečným Ukrajincům, aby se ubránili. Děkuju. A teď to, co máte schováno na tom šeku. Jaká je ta částka, kterou Trinity Bank přispěje na ten dnešní účet? Tak dneska je to 5 milionů korun a samozřejmě uděláme daleko víc.
Naši milovaní Ukrajinci, přijďte k nám do České republiky, přijďte na Valašsko, my vás tam ubytujeme. Sláva Ukrajině! Děkuji mnohokrát Primary Bank a 5 milionů korun. I vy můžete přispívat prostřednictvím QR kódu nebo zaslání DMSky. Dobrých zpráv snad bude přibývat a věřte, že pomoc není žádné kliše. This is a waterfall of human tears, just a piece of good luck. It's all that we cleaned. I was told by a friend is more than sure. Just as clear as the sky, there is no fortune for all. And this is nobody's fault, and this is nobody's share. And I say somebody's all, somebody's cliche. And my part in the storm, the sleeping creature. For I beg high and hold, for I beg high and hold, till I fall in the storm of cliche. This is whore, the brazen church, a torn her soul. This is crippled from the war, title is stolen. This is crippled from the war, the guy you know. But the answer's in the air, that something cannot be changed. And this is nobody's fault, and this is nobody's share. And I say somebody's song, somebody's cliche. And my part in the storm, the sleeping creature. For I beg high and hold, for I beg high and hold, till I fall in the storm. I did not reach it, I did not reach it. Somebody's soul, somebody's cliche. And my part in the storm, the sleeping creature. For I beg high and hold, for I beg high and hold, till I fall in the storm of cliche. Somebody, everybody, high or low, are hiding. Nobody's born as a creature. You better be not mad at me, 'cause body falls, vanishes souls. Nobody, nobody's born as a creature. Nobody's creature. Somebody's song, somebody's cliche. And my part in the storm, the sleeping creature. For I beg high and hold, for I beg high and hold, till I fall in the storm. I did not reach it, I did not reach it. Somebody's soul, somebody's cliche. And my part in the storm, the sleeping creature. For I beg high and hold, for I beg high and hold, till I fall in the storm of cliché. Tohle jsou Support Lesbians, vy přispíváte prostřednictvím QR kódu a nebo DMSkami. Pojďme se podívat na výši té částky 9 224 026 korun. To je současný stav. Ale pochopitelně, vzhledem k mobilnímu bankovnictví, to, co posíláte, bude přičteno až během zítřka, takže ta částka bude růst a růst. Děkujeme vám. Děkujeme vám, že se díváte. Dívejte se i dál. My vám slibujeme spoustu interpretů, například už za chvíli. Anna Slováčková, hezký večer. Thank you.
Ještě jednou dobrý večer, vítejte zpět. Vysíláme živě z Fora Karlín, díváte se na Primu a pomáháme dětem Ukrajiny. Pomoc dětem Ukrajiny. Tak se jmenuje ten dnešní večer a tak se jmenuje jméno webové stránky, kde se dozvíte veškeré podrobnosti. Pochopitelně iniciátorem je skupina Prima, protože vysíláme na Primě, ale já jsem moc rád, že záštitu a tím prostředníkem a tím, řekl bych, adresátem té pomoci je asi nejvyšší autorita, což je Červený kříž, v tomhle případě Český Červený kříž. Já jsem moc rád, že na pódiu mohu přivítat ředitele Úřadu Českého Červeného kříže Josefa Konečného. Dobrý večer vám přeju. Dobrý večer. Chápu, že ta situace je dynamická. Každý den to může být jinak, ale víme teď, 11. den konfliktu, čeho je nedostatek a s čím se potýká ukrajinský Červený kříž. Tak opravdu ta dynamika je obrovská. Od začátku konfliktu do dnes se ta situace vlastně z hodiny na hodinu mění. My jsme prakticky v permanentním kontaktu s našimi kolegy z Ukrajinského Červeného kříže. Snažíme se získat od nich co nejvíc informací o potřebách, o té situaci, která je. Někdy se nám to také nedaří, protože to spojení nefunguje zcela dobře. Nicméně můžeme říct, že od počátku konfliktu jsme dodávali na Ukrajinu první zásilku Traumasetu už 7. února. Traumasety jsou takové balíčky první pomoci, které jsou určeny vlastně pro poskytování první pomoci v terénu, pro ošetřování raněných osob, zejména tedy tím válečným konfliktem. A od té doby ta situace se mění, protože k traumasetům přibyly vlastně veškerý zdravotnický materiál, jaký si jenom dovedete představit. Dále k tomu přibývají léky. V poslední době nás oslovují přímo ukrajinské nemocnice s žádostí o dodání léků. My se snažíme těmto požadavkům nějakým způsobem vyhovět. Dále jsou to další materiály. Dodáváme například ambulance, dodáváme sanitky, dodáváme dokonce nákladní auta pro převoz humanitární pomoci. A v neposlední řadě, nebo respektive neposlední řadě, poslední zásilce humanitární pomoci, kterou jsme odeslali před 2 dny, byly také bohužel neprůstřelné vesty a přilby. Děkuji za ten vyčerpávající popis té pomoci. Je mi úplně jasné, že logistika musí být složitá a je skvělé, že Červený kříž dokáže stále na té lince Česko-Ukrajina spolupracovat a my jsme moc rádi, že tady dnes jste a jsem zvědav, s jakou emocí přijmete ten závěr dnešního večera a tu částku, která uzavře dnešní večer, ale zdaleka neuzavře celou iniciativu. Díky moc. Děkuji. Josef Konečný, dámy a pánové, díky za vaši podporu. QR kód tam mobilní bankovnictví, je to na vás, můžete odesílat i DMSku. Čas je lékem na mnoho bolestí. Tak to v životě bývá, i když některé bolesti ani čas nevyléčí. A jenom když tady mluvím o tom čase, tak jsem si uvědomil, že většinou o té kapele mluvím, že to kapela mladá, že jsou to vycházející hvězdy, ale oni letos oslaví už 9 let na scéně. Ale vypadají pořád stejně dobře jako na začátku. Tady jsou, tady je skupina Slza. Hezký večer. My jsme si vybrali právě tuhle píseň z toho důvodu, že se v ní zpívá o té nejsilnější emoci, co všichni máme v sobě. Spoustu lidí ji neumí dávat najevo, snaží se ji skrývat, ale myslím, že za těch posledních pár dnů se projevila ve všech z nás a spustila to obrovskou vlnu soudržnosti, což mi dá velkou radost. Tak si připadá tuhle píseň, jmenuje se Žár. Se sešli, tak lásko vážně chceš-li střežit
dál budu ten náš žár. Prsty ve vlasech v obětí těl tváří na tvář. Celý širý svět vyskládám ti teď na polštář. Víš, že jsme tu jen ty a já a kouzla ty. Dlouho jsem pátral po někom, kdo tápal, jak já. S tebou už vím, že jsme se našli, tak lásko zájem máš-li. Střežit dál budu ten náš žár stále. Tu před sebou máme věčnost. Osud to chtěl, že jsme se sešli, tak lásko vážně chceš-li, střežit dál budu ten náš žár. Dlouho jsem pátral po někom, kdo tápal, jak já. S tebou už vím, že jsme se našli, tak lásko zájem máš-li. Střežit dál budu ten náš žár stále. Tu před sebou máme věčnost. Osud to chtěl, že jsme se sešli, tak lásko vážně chceš-li. Střežit dál budu ten náš žár. Skupina Slza. Člověk může popisovat to, co se děje posledních 11 dnů, ale myslím, že slova jsou nesmírně slabá a musím říct, že to, co teď uvidíte, je pro silné povahy, ale je to realita dnešních dní. Dámy a pánové, uplynulých 11 dní očima našich kolegů ze CNN Prima News. Řadu měsíců se k útoku na Ukrajinu schylovalo, všichni ale doufali, že na něj nikdy nedojde. 24. února, ještě za tmy, brzy ráno ruští vojáci překročili hranice. Zaútočili na stát, který je jen kousek od nás. Přestože se ukrajinská armáda statečně brání, škody jsou obrovské. Denně umírají nejen vojáci, ale i nevinní civilisté. Ti nejohroženější, hlavně matky s dětmi, se snaží dostat do bezpečí. Už více než milion zoufalých uprchlíků hledá azyl mimo těžce zkoušenou Ukrajinu. Hlavně ty nejmenší teď v cizích zemích čekají těžké časy. Z domova odešli jen s tím, co unesli. Budou jim chybět kamarádi, spolužáci a mnohým z nich i tátové, kteří bojují za svou zem. V tuto chvíli se blížíme k tomu číslu 4 miliony lidí na útěku před válkou. Nejbližší sousedé budou nést tu největší zátěž. Já jsem viděl ženy dnes v noci při -7 stupních, jak se svými dětmi, často 2, 3, 4letými, chodí pěšky. Těch 25 kilometrů jsme jeli, šli spolu s uprchlíky 24 hodin. Je to velmi těžké pro ty lidi, kteří opouští Ukrajinu. To, co se na hranicích odehrává, nemá obdoby. Od druhé světové války jsme nic podobného nezažili. Já vám chci teď ukázat jiný detail, který daleko více hovoří o tom utrpení než jakékoliv zprávy. Tady na hranicích se hromadí dětské kočárky. To jsou kočárky žen, které přešly tu ukrajinsko-polskou hranici pěšky. Ty matky odjíždějí bez těchto věcí, bez dek pro miminka. To je memento, které zůstává tady na polské hranici. Krásný dobrý večer. I my děkujeme, že jste přišli a že jste se rozhodli pomoct. Nedívej se dolů, to není tvůj cíl, to jsou jen lístky kopretin. Známe cestu domů, to není tvůj cíl, to jsou jen lístky kopretin.
popretin. Každá chvíle se počítá, jak málo stačí. Jako slunečnice rosteme do nebe a tam je přítomnost čarovná. Nejsou řeholnice, mít ulic ocele může být těžší, než se zdá. Nosit na duši kříž, divný tetování, který nevidíš. Odevzdávám svou tíž, jak trny z růží, co tě promění. Odevzdávám svou tíž, jak trny z růží. Jako slunečnice rosteme do nebe a tam je přítomnost čarovná. Nejsem řeholnice, mít vůli z ocele může být těžší, než se zdá. Jako slunečnice rosteme do nebe a tam je přítomnost čarovná. Nejsem řeholnice, mít vůli z ocele může být těžší, než se zdá. Jak málo stačí. Thank you.
Dnešní večer na pomoc dětem Ukrajiny pokračuje. Před chvílí jste měli možnost vidět a slyšet Anu Slováčkovou a Karolínu Fischerovou z písní Slunečnice. Není to náhoda, že Slunečnice zazněla během dnešního večera, protože Slunečnice je národní květinou Ukrajiny a květy zdobí pochopitelně ten úrodný jih. A Slunečnice patří tedy k tomu našemu dnešnímu večeru a patří pochopitelně i k seriálu Slunečná. Mimochodem, herci tohoto seriálu a herci seriálu Zoo už za chvíli zde na pódiu, tak si to nenechte ujít, ale myslím si, že nejkrásnější je sledovat to, co děláte vy svými DMSkami a odesíláním částky, kterou věnujete právě na pomoc dětem Ukrajiny. A nejste v tom sami, což je vždycky dobré zjištění, jsem moc rád, že jsou v tom i společnosti, které skutečně přispívají velkou měrou. V první řadě bych chtěl poděkovat společnosti Sedita, která na pomoc dětem Ukrajiny věnovala 200 000 korun. Takže děkujeme Seditě. Stejnou částku, co by dar, zasílá i mediální skupina No Limits, takže dalších 200 000 korun. Ten potlesk odsud z Fora Karlín bude patřit též Milanu Filovi a společnosti Eco Investment a tentokrát je to 250 000 korun. A zdaleka ne poslední zastávka, tak to je zastávka u společnosti Madeta, která ke zdaru dnešního večera, ale nejen večera, ale celé iniciativy posílá, sami to slyšíte, 500 000 korun. A hodně lidí se říkalo, má to smysl, bude to stát za to ten večer a tady je důkaz, stojí to za to, 11 milionů 390 138 korun a to je částka lehce po 21. hodině. Obrovské díky vám všem. Ta solidarita a soucit je skutečně naprosto úžasná. My se snažíme pomoci dětem Ukrajiny, pomáháte i vy, DMSky, anebo ten QR kód, o kterém jsem mluvil. Ta situace je složitá jak pro ně, tak pochopitelně také pro rodiče, kteří musí vysvětlovat okolnosti a odpovídat na leckdy banální, ale strašně jednoduchou otázku proč. A přiznám se, že si, co by rodič vůbec neumím představit, jak bych odpovídal v pozici ukrajinských rodičů. Ta situace je šílená. A myslím si, že si to úplně stejně jako já uvědomují všichni rodiče, včetně maminky, která právě teď přichází na pódium. Maminky, která je pro mne hrdinkou nejen posledních týdnů a měsíců. Maminkou, která přes všechno, co se děje kolem nás, ať už v tom blízkém či dalekém okolí, nestrácí úsměv na rtu a myslí především na svoje děti. Jsem moc rád, že ji mohu přivítat. Tady je okouzlující Monika Psalmová. Jak to řeky prout.
Dámy a pánové, krásný dobrý večer vám všem tady ve Fóru Karlín, samozřejmě i vám u televizních obrazovek. To byla neskutečná Monika Absolnová. Vážení, obvykle se vídáme ve zcela jiném prostředí a hlavně v jiných souvislostech. Ano, přesně tak. Normálně nás vídáte v seriálu Zoo nebo v seriálu Slunečná, kde společně s námi sdílíte naše radosti a někdy i starosti. Posledních 10 dnů jsou však i naše myšlenky stejné jako vaše. A míří k našim slovanským bratrům na Ukrajině. Seriály nám ale dodali tu nejkrásnější odměnu. A to vás, diváky a fanoušky. My jsme vám ale dneska nepřišli poděkovat za vaši přízeň, ale chceme vás z celého srdce poprosit. Poprosit, abyste se zapojili do projektu pomoci dětem Ukrajiny. Ano, a tím přispět na sklidnění pro nás naprosto nepředstavitelných tragických událostí. Přesně tak, jak to činíme my. A na závěr máme jednu velkou, obrovskou prosbu nebo jedno velký, obrovský přání. A co nejdřív zavládne mír. A tohle slovo v poslední době opravdu není jenom fráze a kliše. Dámy a pánové, moc krát děkujeme za vaši pozornost. Ještě než se rozloučíme, měli jsme takovou milou povinnost a stále ji máme přivítat zde na pódium dalšího hudebního hosta. Měla jim být Eva Burešová, ta se však z důvodu nemoci nemůže účastnit. Tímto ji aspoň zdravíme, přejeme hodně zdraví. A nebojte se, o hudební vystoupení nepřijdete. Václav Neut Bárta, pokud možno hezký zbytek večera. Za každým obětím, za každým svítáním nového rána cítím tě znovu, má lásko. Válečnou vřavou proletím, jak anděl života je věčnost sama. Na křídlech touhy má lásko, horká krev srdcí, mámení dechu, čas lásky prchá na útěku, oblohu brázdí ocelové stroje a bílé růže zdobí stejno kroje a příval vášní se ztrácí. Za oponou noci za každým obětím, za každým svítáním nového rána vidím tě znovu, má lásko. Dvě války, časy k propletí, doba anděli nežehnaná, křídla nám lámou, má lásko. Horká krev srdcí, máme ní dechu, čas lásky prchá na útěku, oblohu brázdí ocelové stroje a bílé růže zdobí stejno kroje a příval vášní se ztrácí. Za oponou noci, za oponou noci, za oponou. Za každým obětím, za každým svítáním nového rána cítím tvůj dotek, má lásko.
lásko. Václav Noid Bárta a Maxi Band Jana Maxiána. Myslím, že ani člověk nemusí zmiňovat, že všichni, co se objeví na pódiu, vystupují bez jakéhokoliv nároku na nic. To je to podstatné dnes večer. Jediný snad nárok a prosba je směrem k vám, abyste i vy přispěli. Já připomenu to číslo 8 a 4 sedmičky. Tam odesíláte DMSku ve tvaru DMS, mezera, CCK, mezera. A pak už je na vás, jestli zvolíte 30, 60 nebo 90. A nebo můžete využít ten QR kód, který vás zavede rovnou do mobilního bankovnictví a pak už je to čistě a jenom na vás. Ta pomoc je aktivní. Jinak, co se týká samotného konfliktu, tak tam jsme v rolích pasivních pozorovatelů a jsme odkázáni na informace těch, kteří jsou přímo na místě, včetně reportérů stanice CNN Prima News. Ty jejich reportáže z místa tají dech. Jedná se o syrové svědectví o tom, jak velkou zkázu dokáže člověk způsobit člověku. A myslím si, že od nich ta odpověď na to, co je nyní třeba na Ukrajině, bude mít obrovskou váhu. Tak jsem se jich zeptal. A začínáme Patrikem Kajzrem. Byl jsem v několika válkách, v Sýrii například, nebo v severním Kurdistánu. Teď jsem 10. den tady na Ukrajině a vidím válku úplně z jiné podoby. Vidím ji, jak ubližuje těm nejslabším, těm nejzranitelnějším dětem a jejich maminkám. Valerie je z Krivého rogu a už 11 hodin tady ve Lvově čeká s maminkou na autobus, který odveze do nějaké bezpečné země. 11 hodin je ale tady víceméně ohladu, protože sice tu funguje polní kuchyně, ale ta vaří převážně pro dospělé. A tady ve Lvově před nádražím chybí potraviny pro děti. Chybí tu například přesní dávky pro ty nejmenší. Chybí tu ovocné přesní dávky, zeleninové přesní dávky. Chybí tu instantní kaše. Prosím vás, myslete na ty nejzranitelnější a na ty nejmenší. Já jsem Anna Steinbachová a spolu s kameramanem tady na polsko-ukrajinské hranici už pro vás týden sledujeme vývoj situace. Ta se mění opravdu každý den, ale musím říct, že k lepšímu. Na začátku války tady vládl chaos, humanitární pomoc vázla, lidé nevěděli, kam se obrátit. Teď ale obě země koordinují tu pomoc opravdu velmi rychle a snaží se ten přechod uprchlíků co nejvíce usnadnit. My jsme hovořili s lidmi, kteří tu ukrajinsko-polskou hranici přešli a ty jejich příběhy jsou opravdu velmi silné. Jsou to často ženy a děti, které přicházejí s batohem nebo igelitkou. Doma museli nechat úplně všechno a právě často i své rodiny. Hodně lidí se bojí i z Ukrajiny odejít, protože neví, co je za hranicí čeká. A tak to, co nejvíce potřebují, je kontakt a spojení. Takže SIM karty, volná data, internet, powerbanky, cokoliv, co by jim pomohlo se svou rodinou, ať už na Ukrajině nebo tady spojit. Všichni doufáme, že válka brzy skončí, ale do té doby prosím pomáhejme, jak se dá. Čeká nás další vystupující, pro něj ten letošní rok je výjimečný, protože 2. května oslaví nádherné životní kulaté jubileum. S okolností to jubileum je úplně stejné jako jubileum, které oslaví můj táta. To znamená jediné, oba dva se narodili do vřavy zuřící druhé světové války, ještě ne jako třicátníci. Zažili invazi v roce 1968 a možná i díky těm zkušenostem se vyplácí se jich ptát na to, jak rozumět té současné situaci, jak dlouho může trvat a je to zkušenost zcela nepřenositelná. Přestože je to skutečně krásné, kulaté jubileum, tak ten muž neváhá pomáhat. Neváhá pomáhat přítomností na mnoha koncertech, připojuje se k mnoha iniciativám, ale co je asi úplně nejcennější, tak je ten fakt, že absolutně bez váhání doma ubytoval 10 lidí, kteří hledali ubytování. A to si myslím, že je obdivuhodné a dokazuje to, že
To není jen pěvecká a hudební legenda, ale legenda ryze člověčí. Jsem moc rád, že tady je. Dámy a pánové, pan Petr Janda. Dní, než přijde poslední, jak dlouho budu zpívat, hrát. Kolik je na zemi cest, a kterou mám dát se vést, nebo už myslet mám na návrat. Posečkej, lásko, má okamžik, žít svět je veliký, otazník. Pořád se jenom ptáš a odpovědi ty se nedočkáš. Já jen vím, v zimě stromně kvete v létě sníh, nepadá v noci je tma, rád tě mám, je neptej se proč. Nevím sám, bodo. Kde je tvůj dětský smích? A proč je láska hřích? Kolik jen váží bolest člověčí? Proč je zlato drahý kov? A proč je tolik prázdných slov? Proč chce každý být největší? Posečkej, lásko, má okamžik. Vždyť svět je veliký otazník. Pořád se jenom ptáš a odpovědi ty se nedočkáš. Já jen vím, že řeky v proud hučí dál, v žilách krev pěnivá, kdo ji tam dál, rád, že mám, je neptej se proč, nevím sám. Kolik je slunci let, a milion nebo pět, a myslíš, že zítra ráno vyjde zas. Kolik je ulic měst, a proč umí kytky kvést, proč nikdo neslyší můj hlas. Oh, oh. Kdo tě líbá, když ne já? Kdo tě hlídá, když ne já? Okno přízemí je zavřené i dnes, lásko má. Kdo ti zpívá, když ne já?
kdo tě mívá, když ne já. Okno v přízemí je zavřené, dnes pásko má. A v jeho blesku vidím přicházet sebe ve věku 15 let. A znovu říkám spoustu něčných věd. Ty, já, jsme, my a náš je svět. Kdo tě budí, když ne já? Kdo tě nutí, když ne já? Okno v přízemí je zavřené, i dnes lásko má. Zradí, když ne já. O, ty, já, jsme, my a náš byl svět. Janda, a já můžu připojit další skvělé zprávy, a to jsou příspěvky firem, které se rozhodly podpořit zdar dnešního večera a pomoci dětem Ukrajiny. Velmi rád mohu zmínit, že společnost Bauhaus věnuje 200 000 korun, tady to vidíte. Velký dík patří také společnosti Scanquilt a dalších 200 000 korun. Internetový obchod se sportovním vybavením InSportline.cz, to je dalších 200 000. Společnost byla dalších 200 tisíc. A nekončíme, velký dík patří také České podnikatelské pojišťovně, která přispěla 300 000 korun. Děkujeme mnohokrát. Je to i na vás. Odesíláte DMSky, používáte QR kód, které vidíte během dnešního přenosu. Za chvíli budeme zpátky ve Foru Karlína. Těšit se můžete na spojení s Dariou Stomatovou a také na Dašu. Hezký večer. Trinity Bank jsme.
walls are built. Well, baby, they're tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you up. Everyone I'm looking up, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. I pray you won't fade away. Halo, I can see your halo. I can feel your halo. I can see your halo. Hit me like a ray of sun, burning through my darkest night. You're the only one that I want. I'm addicted. The risk that I'm taking, I'm never gonna shut you up. Kapela Pikey Pike, Epoch Quartet a především Daša. Těch posledních 11 dnů vyžaduje i hrdinské činy, ale přiznám se, najednou ta definice a pojem hrdinského činu v souvislosti s tím, co se děje 400 km od nás, tak nabírá úplně jinou definici a je fakt, že hledat hrdinské činy zde na území Česka je složité, ale jsou. Nicméně myslím si, že hrdiny jsou i ti, ze kterých se během jednoho dne jim došlo k velké proměně, protože ze zahraničních zpravodajů se staly zpravodajové váleční. Na mysli mám dvojici kameramana Honzu Schirgera a reportérku Dariu Stomatovou. Ti vyrazili už před několika dny na Ukrajinu a nyní jsou skutečně přímo v epicentru dění. A myslím si, že ty jejich informace jsou nesmírně cenné a i dnes přispějí k tomu, aby nám popsali to, co se děje. My jsme se s nimi spojili těsně před startem přímého přenosu ze zcela logických důvodů. Tak si poslechněte to, co vám všem, těm, kteří podporují a přispívají na iniciativu Pomoc dětem Ukrajiny, vzkazují. Daria Stomatová, Honza Schirger. Dobrý večer, Dario. Jsme moc rádi, že se můžeme s vámi s Honzou spojit. Kde se dnes nacházíte?
Dobrý večer, my se teď nacházíme v Poltavě v centrální Ukrajině. Když se dobře počítám, tak vy jste na Ukrajině už třetí týden. Dokážeš za ty tři týdny popsat, jak přesně a konkrétně konflikt Ukrajinu proměnil? Je to tak, jsme tady už skoro třetí týden a myslím si, že ten konflikt Ukrajinu velmi silně proměnil. My jsme začátek války zažili v Charkově. Ten první den jsme viděli obrovské fronty u benzínek, když se lidé snažili z města ujet. Viděli jsme fronty u bankomatu, u lékáren, u obchodu, protože se lidé zásobovali potravinami. Další den začalo silné ostřelování předměstí. Lidé se schovávali v krytech, protože se báli vycházet ven. My jsme dokonce i sami museli jednu dobu, jeden den strávit hotelu, protože venku probíhaly městské boje. Co ale si myslím, že nás Honzo asi nejvíce zasáhlo v celé té situaci, když jsme viděli vesničku Jakovlivka, která byla kompletně vybombardovaná. Myslím si ale, že ta válka jako taková má i další stránku, další tvář, a to je velká solidarita a podpora místních obyvatel, kdy se vlastně Ukrajinci a Rusové žijící tady spojili dohromady proti stejnému nepříteli. A nejenom, že šli třeba do boje, ale zároveň si začali i vzájemně pomáhat. Pomáhat si začali třeba i sbíráním zásob a podobně. My vidíme tu obrovskou pomoc těm, kteří přichází do Česka, ale ty přesně vidíš, jaký druh pomoci potřebuje Ukrajina nyní uvnitř. Co nejvíce bude potřeba v těch následujících dnech a týdnech? Jak můžeme pomoci těm, kteří jsou stále na Ukrajině? Myslím si, že pomoc je věc, která má mnoho podob. Nejenom, my jsme se tady samozřejmě vždy ptali lidí, co potřebují od nás, jak jim můžeme pomoci. Říkali nám i konkrétní věci, třeba věci pro vojáky, zásobování, helmy, vesty, zbraně a podobně, ale také pro civilisty, a to třeba potraviny, anebo co se týče dětí, i dětská strava nebo plínky. Takže ta pomoc se může brát různými způsoby, ale myslím si, že důležitá je velmi i podpora. Jenom to, že třeba doma u sebe ubytujete někoho, kdo se snaží uniknout z války a podobné věci, že to je pro ně, pro místní obyvatele v tuto chvíli a v těchto následujících týdnech to bude velmi důležité. Já děkuju za všechno, co divákům CNN Prima News a Primě s Honzou přinášíte. Děkuju vám za tu obrovskou odvahu, která je vidět v každé sekundě toho, kdy jste na obrazovce. Je to skutečně obdivuhodné. A myslím si, že nikdo jiný ani nemůže vyslat výzvu směrem k těm, kteří nás dnes večer sledují, těm, kteří dnes pomáhají. Jaká ta výzva je od vás s Honzou, od těch, kteří to, co se děje na Ukrajině, vidí na vlastní oči? Tak pro nás je samozřejmě velmi důležité tady být a my si myslíme, nebo to cítíme tady tak, že ta podpora, která je ze západu od nás, tak je tady cítit. A budou si to místní lidé pamatovat až po několik generací dál, stejně jako si třeba místní pamatují československý prapor, který tady pomáhal v boji proti německému Wehrmachtu. Myslím si, že v tuto chvíli je důležité zůstat s Ukrajinou. Já děkuji mnohokrát. Darja Stomatová a Honza Schirger i dál zůstávají na Ukrajině a přiznám se, že upřímně vyhlížím okamžik, kdy se zase společně shledáme. Díky moc, mějte se hezky. Ahoj. Ahoj, díky moc. Vám děkujeme za podporu i za DMSky, které posíláte, za to, že jste součástí našeho projektu, stejně jako Daša a Petr Bende. Lásku, mír, Bůh žehnej Ukrajině. Trošku jihomoravského srdce vám přinášíme s Dašou. Jsme s vámi. Nad horou svítá, začíná nový den. Slunce nás vítá. Mládenček vstále, koně chcou. Tak jim ju dávej, ať můžeš klidný být. V košili bílé teď spí náručí milé a sní. V košili bílé teď spí. Zítra až půjdem do vojny Švédy být. Maměnka pláče, nedej se zastřelit. Košily rudé, teď sám se mi slávu jde a sím
košili, rudé teď spí. Zdraví jsou vítání slávou, když svítání zlátnou. Oh, oh. Poslední nádej musí vši v srdci mít. Modlitbu spřádejí, kdo nechce nepřežít. V košili rudé teď sám, v zemi svá bude na sílí. V košili rudé teď spí. Bendy a Daša. Pomoc dětem Ukrajiny. Není to jenom název toho dnešního večera, ale věc, která je vlastně zcela samozřejmá. A díky moc za to, že vy posíláte DMSky znovu, DMS Mezera, CCK Mezera, pak ta částka 30, 60 nebo 90. To všechno míří na číslo 8 a 4 sedmičky. Zároveň využíváte i ten QR kód, který vás zavede do mobilního bankovnictví. Kdybyste si pokládali otázku, kde jsou ty peníze, to jsem poslal, tak zcela logicky to trvá ten jeden den. To znamená, ta celková částka, včetně vašich příspěvků přes bankovnictví, tak ta bude zveřejněna během zítřejšího nového dne na Premiéra na CNN Prima News a pochopitelně i v dalších zpravodajských pořadech, takže rozhodně ta částka nemizí, ta vaše, kterou odesíláte, leč bude přičtena během zítřka. Posílejte i dál, jsme za to rádi a pojďme se podívat, kolik nyní už na tom kontě směrem k Českému červenému kříži je. 13 milionů 696 tisíc 289 korun. Ten potlesk odsud z Fóra Karlín je i od lidí, kteří právě zakoupením vstupenky sem přispěli. I ta částka již se přičetla a je takhle nádherná. Myslím si, že ještě během těch posledních minut bude stoupat. A my vám nabídneme také třeba ještě jednou Václava Nojda Bártu a především Janka Ledeckého, takže nikam neodcházejte. Za chvíli pokračujeme. Trinity Bank. Jsme thank you.
Dnes naposledy vás srdečně zdravíme z Pražského fóra Karlína. Zdravíme nejen vás, divačky, diváky televize Prima, ale všechny ty, kteří si naladili jakékoliv rádio KIS z té bohaté sítě, i vás, co následujete na Facebooku Laza.cz. Vrcholí večer, který před dvěma týdny nebyl vůbec v plánu. Večer, kdy jste vy v hlavní roli, protože vy přispíváte na pomoc dětem Ukrajiny. Jenom pár čísel pro představu, to jedno je velmi čerstvé, protože zveřejnili světové agentury, že polsko-ukrajinskou hranici už překonalo víc než 1 milion lidí, ale možná ještě jedno podstatnější číslo je číslo z roku 2018, kdy na Ukrajině žilo 7 milionů dětí. 7 milionů těch, kteří na startu svého života zažívají to nejkrutější, čeho je lidská civilizace schopna. Jsou v ohrožení života, stejně jako jejich maminky, tatínkové a další příbuzní. Jsou potenciálními obětmi a přitom se nijak neliší od našich dětí. A proto je úplně jasné, že ta pomoc je třeba a neměla by končit tím dnešním večerem. Možná ten dnešní večer v případě, že začínáte, by měl být pouze a jenom tím začátkem. Jsem moc rád, že už za chvíli vyřknu jméno muže, který stojí po mojí levici. Je to pochopitelně zpěvák, skladatel, ale také otec naší šampionky a otec ikony naší země. Otec, ano, ten potlesk je zasloužený. Akorát mám pocit, že to je... Že to je jako potlesk pro tebe, ale taky pro Ester trošku. Ale na to už seš zvyklý, milý Janku. Ale je to otec, který si stejně jako my, další otcové, asi neumí vůbec představit ty emoce, se kterými vstávají a usínají otcové na Ukrajině. Dámy a pánové, Janek Ledecký. Dobrý večer. Jenom jeden život má žízeň věčnou. Ze všech studí světa chtěl jsem pít. Aspoň jednou setkání mě čeká s bledou slečnou. Přitom tolik chce se žít, je tolik řek, já už vím. Dvakrát o žádný nevstoupí. Jenom jeden život mám, dech se krátí, naposled se dívám ke hvězdám. Jenom jednou hostinský se ptá, kdo účet platí. Najednou jsem zůstal sám, je tolik řek, já už vím, dvakrát do žád. Život mám a hrana zvoní, naposledy ohlednout se smím. Jenom jednou po obloze běží stádo koní, jak pod kovem zvony zní. Je tolik řek, já už vím, dvakrát a žádný vstoupím. Ubydal křídla barvy snů, já na nich stoupám ke hvězdám. Dokud se točí země, křídla nesločím. Ubydal křídla barvy snů, já na nich stoupám ke hvězdám. Dokud se točí země, křídla nesloží. Nikdy to nevzdám. Nikdy to nevzdám. Nikdy to nevzdám.
Tohle už je čistý potlesk pro Janka Ledeckého. Nikdy to nevzdám. Nevzdáme snahu pomoci, nevzdáme svoje ideály a nevzdáme sami sebe. To si myslím, že je další podpis toho dnešního večera. Pomoc dětem Ukrajiny. Vedle mě už stojí muž, se kterým jsme vlastně začínali ten večer. Ředitel úřadu Českého červeného kříže Josef Konečný. A já mám pro vás čísla jenom. Omlouvám se, že nemám moc slov, ale jenom čísla, ale myslím, že ta čísla vyhlížíme oba dva s obrovským očekáváním. Tak kolik je tam nyní? Dámy a pánové, vám všem se podařilo vybrat 14 278 527 korun. Lehce před desátou večer. Co je podstatné, ta pomoc bude i dál potřeba. Pomoc dětem Ukrajiny.cz, tam jsou veškeré podrobnosti a, jak jsem říkal, nesmíme to uzavřít dnešním večerem. Vám, Josefe, patří závěr, co tomu říkáte a co to znamená pro Český červený kříž. Děkuji, je to fantastické, je to neuvěřitelné, je to nádherné. Taková částka. Já bych chtěl moc poděkovat nejen za dnešní večer, já bych chtěl poděkovat hlavně vám, kteří jste dnes otevřeli svá srdce, peněženky a kteří z vás dokonce své domovy. A chtěl bych vás moc poprosit, aby jsme v tomto úsilí nepřestávali. Válku zastavit neumíme a nemůžeme, ale můžeme, pokud budeme jednotní a pokud vytrváme, můžeme pomoci zmírnit následky kruté války na ty nejmenší. Pomozme dětem Ukrajiny. Děkuji mnohokrát. Josef Konečný a Český červený kříž. Samozřejmě během noci a během rána se ještě přičte ta částka, kterou jste odeslali prostřednictvím QR kódu, ale už teď vám chci poděkovat, vám divákům i posluchačům, divákům Facebooku, ale za CZ, posluchačům sítě Rádia KIS a divákům televize Prima, protože jen na DMSkách tam je víc než 4 200 000. Takže ty DMSky jste odesílali skutečně s neuvěřitelnou vervou a patří vám za to obrovský dík. Čím ukončit ten dnešní večer? Napadl mě jeden citát, který pronesl John Fitzgerald Kennedy a ten řekl, že lidstvo musí války ukončit, jinak války ukončí lidstvo. Je šílené, jak realisticky ten citát nyní zní. Kdybyste měli jakýkoliv dotaz, tak mám pro vás jednu zprávu a nechtěli jít ještě spát v neděli, protože právě teď na CNN Prima News na vaše facebookové otázky odpovídá Jan Schirger a Daria Stomatová, takže se můžete ptát, můžete přepnout následně a sledovat ty bezprostřední reakce na vaše dotazy. Ale končit musíme písní, která je plná lásky, protože nezbývá než věřit, že láska je, zůstane a bude tou největší silou na celém světě. Mějte se hezky, dobrý večer.